Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends, výsudců těch nejzajímavějších zpráv za poslední půl týden. Stručně a srozumitelně. Ještě jednou bych chtěl poděkovat Martinovi za jubilní 300. díl, pokud jste ho neviděli, určitě se koukněte, zandával tam hodně dobrý vtípky. A nyní už jdeme na to, po 301. Podle britského deníku The Times za odpálení Nord Streamu prý může vlivný ukrajinský člověk, který nebyl napojený na vládu. Západní rozvědky to věděli už dávno, nechtěli to ale zveřejnit, aby Ukrajina neměla problémy s Německem, které plynovod s Ruskem spojoval. V moldavském Podněstří tvrdí, že Ukrajinci plánovali atentát na jejich prezidenta a další vedení. Ukrajina to odmítla a označila to za další ruský pokus destabilizovat region. Rusko zasypalo své soky další vlnou raket, prý jako pomstu za ten útok v Bryanském regionu minulý týden. Celkem 81 střel. Okupanti také použili velké množství hypersonických raket Kinžal, kterých mají údajně jen desítky. Zastřeleným hrdinou před vlastním hrobem z minulého dílu nakonec není Timofej Šadura, ale Oleksandr Macijevsky. Z videa ho rozpoznala vlastní matka. To muselo být těžké na to koukat. Z bachmutské fronty se nám dostaly záběry od zoufalých vojáků z drastického obklíčení. Ukradený mýval z Chersonu se opět nachomítl, tentokrát ve videopřání ženám k MDŽ. Koukám, že to zvíře je buď to šovinista, nebo nemá své nové pány moc rád. Передовую. Вот. Сегодня хотим поздравить всех женщин России, вообще всех женщин. С 8 марта. Пожелать счастья, здоровья, любви. Нечастья, не за горами. Další video nespokojených ruských vojáků. Nemají náboje, informace, vedení, nic. Taková ta klasička, akorát tentokrát s tím twistem, že za ně promlouvá jejich poručík. Nás zagnali na štormovat dřevní, neobučené lidi se sám. Absolutně. Střední vozec 40 let, lidi různých vzrostů, různých konvencí, profesí, já neznám jak. No, pognali po přibytí sразу že štormovat dřevní. Без рекогносцировки, без связи, без разведки, вообще без ничего. Населенный пункт, привязки к местности мы не имеем, карт не знаем. В общем, какая-то хрень полнейшая. Личный состав гибнет, вот все, что осталось от моего взвода. Toto přišlo WhatsAppem, prý se v Rusku objevil nový druh džerky v černých pytlících se jménem Wagner. Otázka je, jestli za tohle gulag nebo ne. Šéf Wagnerovců se dočista zbláznil, anebo si dělá blázny z nás. Já jsem blázny. Ve videu oznámil, že se chystá kandidovat v roce 2024 na prezidenta. Prezidenta Ukrajiny. Může vůbec? Každopádně je dost pravděpodobné, že se tímhle snaží odlákat pozornost od jeho politických ambic v Rusku, kvůli kterým se ho Kreml možná snaží systematicky zbavovat. Jestli vyhraju výbory v prezidenta Ukrajiny, to takhle bude všechno dobře, chlapi. Snaryady budou nenužné. Po dlouhé době tu máme Solovjova. Tentokrát ze sebe vytlačil zase něco praštěnějšího než obvykle. Prý až dobí Ukrajinu, budou mít v celé Evropě nejzkušenější armádu, takže budou západní státy vytahat za uši a vyhlásí jim válku. Tady si spíš někdo něco vytahal nosem, vole. Lotyšsko minulý rok zavedlo zákon, se kterým může extrémně ožralým řidičům zabavit auto. Ty se rozhodli, že tyto auta pošlou na Ukrajinu, aby v nich jezdila vojenská služba nebo zdravotníci. Taková nucená charita. 73-letý norský senior v Oslu našel, kde bydlí ruští diplomaté a pustili jim na noc diskotéku. Nový český prezident Petr Pavel byl konečně inaugurován. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Svůj mandát odstartoval restaurováním a vrácením na hrad standardy, která byla ukradena a rozstříhána na 1152 kusů hnutím Stohoven kvůli nesouhlasu s prezidentstvím Zemana. No teda nevím, jak to se sbírali. Na
Na ceremoniál se dostavili lidi z celé republiky, včetně poraženého kandidáta Andreje Babiše. Prezident Pavel hned na to jmenoval kontroverzního Petra Hladíka ministrem životního prostředí. Prý výhrady vůči němu byly prázdné. Zeman zas už podruhé požádal premiéra o abolici pro mináře, aby nemohl být trestně stíhaný. Tenkrát to bylo kvůli skartaci vrbětických dokumentů, teď ohledně dotační kauzy. Fiala opět odmítl. Na bývalého kancléře už se vaří voda. Mladí školáci, spozorněte, možná se nám vrací staré časy. Vláda debatuje nad tím, že zruší 9. ročník základní školy a zavede povinnost po základce absolvovat první 2 roky školy střední. Xi Jinpinga jmenovali potřetí čínským prezidentem. Ukaž, jak to nalejvají strojeně. A ten strop? Atomic Heart je v Čínsku už teďka, ty vole. Každopádně parlament zvolil nového prezidenta jednomyslně a spekuluje se, že tam zůstane do konce svého života. Severokorejský diktátor Kim Jong-un opět nařídil armádě, ať se intenzivně chystá na skutečnou válku. Teď je otázka, jestli očekávají válku, anebo ji plánují. Ve Spojených státech se stal 2. největší krach v jejich historii. Bankrot vyhlásila jedna z 20 největších komerčních bank Silicon Valley Bank. V americkém kongresu přijali zákon, který chce odtajnit tajné informace o původu koronaviru. Lidé si to prý zaslouží vědět. Obrovské protivládní protesty v Gruzii se zřejmě vyplatily. Zákonodárci svůj kontroverzní zákon se zahraničními agentami nakonec stáhli. Oproti tomu ve Francii Macron i přes velké milionové protesty si své zvýšení věku odchodu do důchodu zvýšil. I v Česku se ve středu konala protivládní demonstrace. A už po několikáté s jinou stranou a tváří. Tentokrát přilákal na Václavské náměstí několik tisíc lidí Jindřich Reichl. Pokud vláda do Velikonoc do 10. dubna nepřijme všechny naše požadavky, tak jak jsme je formulovali na tiskové konferenci 7. února, a nebo tato vláda nepodá demisi, pak 16. dubna se sejdeme tady znovu na Václavském náměstí a tato akce přímo přejde v blokádu vládních budov, která bude trvalá až do té doby, dokud vláda neustoupí. Jděte pryč odtaď. Jděte odtaď pryč. Něco vám řekl. Všechno nám zničili, všechno nám berou ty luciferi z té Evropské unie. Ty náckové z Unie. A my si to od nich vezmeme, až to přijde. A teď už jděte do prdele. Jděte pryč. Proč na mě šáte? Můžete odtad odejít. Vy inteligente. Já jsem vám říkal, že tady je svoboda pohybu, takže já tady můžu... Ale my o vás nestojíme. Tady jste na cizím území, pane. Jděte se... A čí to je území? Naše, českého lidu. A vy nepatříte mezi český lid. Vy jste zaprodanec Evropské unie. Jděte pryč odtad. Jak se to tak pozná? Podívejte se na sebe. Mezi nimi byl i tenhle jedinec. Řekněte, co by se v naší zemi mělo změnit? Nevím, třeba naše vláda, vole, jako. Je to, vole, jsou to zaprodanci Američanů, vole, Němců, tohle. Aha. No. Rozumím. Nekonají, vole, pro dobro našeho národa, ale, vole, v zájmech, vole, někoho cizího. A proč si myslíte, že jsou zaprodanci? To je konaj, ne, tyjo. A z toho třeba, že jsou tam polovina z nich, z té 5 koalice vyškolených, tam z Aspen Institutu, což jsou americká, vole, tam neziskovka, vole, to jsou mé agenti, vole, američtí, když to tak řeknu. Aspen Institut je, no. Víte co, řekněte mi, jak vám se žije, vám osobně, jste spokojený nebo spíš nešťastný, zklamaný? Jako z čeho? V životě, ve svém životě, jak se vám daří z vašeho pohledu? Jako dobrý, přežívám, no, ale tyhle, zhoršuje se tu ta životní úroveň a to mě sere. Ale sere mě, že to odnášejí důchodci hlavně. Ty, co nám to tady vybudovali a, vole, na ně, vole, se úplně sere, vole, jako. Na hlavě samozřejmě čepice s ruskou trikolorou a na batohu různé proruské znaky, včetně Z-ka. Později ho policie zatkla, jako jediný demonstrant je podezřelý z trestného činu. Dalších několik jsou podezření z přestupku, potom co se inspirovali 6. lednem a snažili se dobít do Národního muzea kvůli tomu, že tam byla vyvěšená ukrajinská vlajka. 3 policisté byli zraněni. Co tady sloužíte? Vy kurdi! Sloužíte cizí ústa!
jste na sebe pyšný! Já český republice! Holky! Českou řeku! Českou řeku! Českou řeku! To je to rok, doba! Našich budovách, to jsou moci z jeho státu! Tak to pojďme si dát, dnes jsme to si dáme všechno! Mezi nimi byl už od covidu velice nechvalně známý děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické Miroslav Ševčík. Rektor si ho v pondělí vezme na kobereček. A naprostým vrcholem bylo, když kolem protestujících Václavákem projížděla Ukrajinka s ukrajinskou poznávací značkou a takzvaní chcimírové na ní naběhli. Žena potom situaci popsala s pláčem na sociálních sítích. Dva nějakých muže začali mlátit moje auto a poškodili moje okno. Zlomali mě zrcadlo, zrcadko pravé a dveře poškoženy. Já nevím proč, nepochopím proč to udělali. Protože jsem Ukrajinka, nevím. Jestli se teďka za svůj národ stydíte, tak nebojte se. Jako bonus vám tady přikládám záběry z demonstrace minulý týden na Slovensku, kde to je viditelně ještě horší. Polutovanie nad všetkými obeťami nezmyselnej a krutej vojny na Ukrajine, núčením k očkovaniu nebezpečnými experimentálnymi preparátmi došlo k porušeniu všetkých 10 bodov Norimberského kódexu a tým k spáchaniu vojnového zločinu. Toto je dátum, kedy vypuklo mierové slovenské národné povstanie 2. Toto som vám prišiel povedať z druhého sveta, lebo ja už som bol mŕtvý a Boh ma oživil, aby som tu bol, aby som to teraz povedal, aby ma vyhlásili za blázna. Ja budem rád bláznom. Dve rúčky detom stvoril Boh. Pre otca jednu, a druhú máme. Amen. Teraz sa môžeme zakričať, že fuj. Nehambíte sa! Polícia, pozor! Zatknite Čaputovú! Je plagiátorka, podvodom právnička! Zatknite ju! Zatknite ju! Ste polícia, zatknite ich! Hrajete sa na policajtov! Vy ste obyčajní grázli! Vy ich strážite, vagabundov, zločincov! Polícia, pozor! Zatknite amerických zločincov! Nacistov polícia pustí! Pozrite sa! Kto začal vojnu? Na Donbase 2014! Ty vieš hovno, ty sopel! Hen taký fagany, čo vy víte o ži... Čo vás jačeš? Už sa bojíte ma dať značku, že ste z RTVS, Markízy alebo z Jojky? Už sa bojíte značky mať? Bojíte sa značky mať? Lebo podporujete toto, týchto vrahov amerických. Vy ste jak panáci, poslušní panáci, za peniaze, Soros, čo sa smeješ? Komu sa smeješ? Ty fašistický poskok. Čaputová, Heger, nať, nech tam idú bojovať! Slovenský minister spravedlnosti navrhuje zákon, že pokud ředitel nemocnice nesežene lékaře a někdo kvůli jejich nedostatku zemře, půjde za to do vězení. Na Slovensku politici asi chtějí, aby v těch nemocnicích nedělal vůbec nikdo. Na Ostravsku našli muže v kontejneru na papír. Tady spát určitě nemůžete, jo? Kde jste ven? Tak, vemte si osobní věci, které tam máte. No a naposledy, co jsem se koukal, tak člověk je spíš směsný odpad. V Praze chytili opilého řidiče ve sdíleném autě. Asi si myslel, že když to není jeho auto, tak mu nic nehrozí. Jaký mám to podroběh? Ne. Ne? Jste ochotem podroběh si rychle zkoušce? Určitě. Tak jeden dlouhej, hlubokej výdech. Jo, než vám řeknu to. Tak. To jste přibýt do velké. Děkuji vám. To nebudu vidět, kolik tam máme? Bude to ještě
Michal jednou do toho přístroje, jo? Jo, to chápu. Chápu, že jsem... Prvě. Co jste pil? To je pivo. Kolik? Mexický gang na hranici s Amerikou unesl 4 americké občany. 2 z nich to nepřežili, druzí 2 se už vrátili domů. Vzhledem k tomu, že Mexičané ví, jaký to dokáže být pruser, když naštvou Ameriku, tak se daný gang omluvil a že k tomu vydal 5 svých členů úřadům. V Berlíně budou moci chodit ženy do bazénu bez horního dílu plavek. Přikázal tak ombudsman města potom, co mu přišla stížnost na diskriminaci od jedné ženy, která byla právě z bazénu vyhozena kvůli tomu, že byla nahoře bez. Postupně víc a víc států se v administrativě zbavuje aplikace TikTok. Kolem TikToku totiž panují podezření, že svá data posílá do čínské vlády. Nyní proti apce varuje i náš Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost. Svým úředníkům ji zakázala i regionální vlámská vláda v Belgii. Facebook se asi snaží najít důvod, proč se mu poslední dobou tolik nedaří a opět zkombinuje Messenger s Facebookem. Ti, co jsou nejmladší, tak kdysi Facebook byla jedna aplikace a měla v sobě zabudovaný chat, podobně jako Instagram, ale pak se to rozdělilo na 2 různé aplikace. Nevím, jestli si to uvědomují, ale za úpadkem platformy je za mě spíš ten hamižný, chamtivý algoritmus. Na pražském Barrandově slavnostně otevřeli první stanici pro vozidla s vodíkovým pohonem. Máme tady další pořad vygenerovaný umělou inteligencí. Tentokrát se jedná o takovou zvláštní 3D verzi SpongeBoba. Postavičky v pořadu se hodněkrát zvrtnou a nemůžou přestat myslet na pohlavní styk. Hey, Patrick, I've been thinking about s a lot lately. Yeah, me too. SpongeBob, I mean, what's the big deal? We're both dudes. Yeah, but it just feels so good to have someone inside me. I know what you mean. It feels great to be filled up by a big guy like you. But what about you? What do you think about having sex with a dude? I don't know. It just sounds kind of weird to me. But I guess we could give it a try if you want. A nebo prostě chytí mozkovou mrtvici. Hey, Patrick, what's up? Not much. Just thinking about femboys. What about them? Well, I don't know. I just find them pretty cool. Dovka se chystá update, který dovolí hráčům Hordy vstoupit do Guild, Aliance a naopak. Slyšel jsem, že s tímto updatem chtěli značku Warcraft přejmenovat na Lovecraft, ale potom si uvědomili, jak si pojmenoval stejnojmenný autor svoji kočku a rozhodli se, že Blizzard měl kontroverzí za posledních let už dost. No, dobře, a teď to nejlepší z československého Twitche. Žrautušku, vole, včera se vám náhodou podařil vyhrát zápas, vole, ještě že Havers byl kurák, vole, dal tyčku a Čusové vyběhli, vole, a kopali jste znova penaltu a postoupili jste, vole, tak ti, vole, čupy, krácky, vole, jaký si Chelsea. Už nevyhráte ani tušku, vole. V dalším kole vypadnete. Jsteš normální, ty vole. Co se děje? Ty čo přestali žvát, já vám s Cirkou zařídím bohnice, ty vole, vy dva dementi. Jste srněvů, ty vole. Tak oni mě nervujou tady. Ty do toho, ty. Dělal si pěkně skurvenou chybu, frajere. You will not control. Not going well for you. To je? Kámo, to je hovno, já jsem jako pořád ve vodě. Co to je za sračku? Co to je za sračku? Plavej!
Máme nabitýho Divine Beasta, takže teoreticky bych ho mohl sundat, jo? Co to je? Ne! Já jsem odpadl do textury! Ne! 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 Čau, paní. Koukám, že jí je to jedno asi. Tak jo. Mé peníze. Nádhera. Je to jedno, ona si prostě jde lehnout. A ty. Pane, přináším naléhavou zprávu od Here we go again. Bože můj, já se poseru! Čo? Kurva, to se ne... Debil, no tak to se nevíme. Jo lidi, děkuji vám moc za zhlédnutí dalšího Week of Legends, snad se vám pořad líbí. Nezapomeňte sledovat i pravidelné vystřihy všech kvíků, kde můžete hlasovat ve formuláři. Myslím si, že teďka nedávno vyšel už druhý díl. Budeme postupně zjišťovat, které klipy byly nejlepší, abychom na konci roku je mohli slavnostně odměnit nějakou cenou. Já se vás budu těšit u dalšího dílu ve středu. Děkuji všem za podporu a mějte se krásně. Ahoj!